Holocaust je pro mě pomník minulosti, kdy tam kdysi někdo něco zničil a doposavať to nevrátil zpátky. Určitě to má nějakou svoji poetiku, ale všichni víme proč a kým a jak a za jakých okolností to zničený bylo. Tato devastace přírody se ale netýká jenom Mostu, to přetrvává až do současnosti, protože uhelný biznesy jsou nekompromisní. Nejde konkrétně o Most samozřejmě, ta devastace přírody se prohlubuje a rozšiřuje, a to konkrétně lom Bílina, kde se opět upřednostňuje oproti zájmu lidí nebo přírodě uhelný biznis. Více než 4500 lidí poslalo upomínku ministrovi, aby se proti uhelnému biznisu postavil. Pane ministře, prosím vás, postavte se za lidi, přírodu a klima. Jú? Prosím vás. Vždycky Most, vždycky klima.